Strana 2, prázdný trojuhelník, cvičení 3, přečteme si zadání. Napiš čísla 1, 2 a napiš větší, menší, rovná se. To se mi zdá nějaké složité. Matýsku pomoz. Ještě jednou zadání. Napiš čísla 1, 2 a napiš větší, menší, rovná se. Vykouzlená tuška, počítáme kruhy, dva kruhy číslo dvě, počítáme čtverce, jeden čtverec číslo jedna, dvě, dva kruhy je více než jeden čtverec, dvě je větší než jedna. Aha, tak teď už to chápu, takže jdeme na to. Tak, dva kruhy, jeden čtverec, Kdybych chtěl udělat dvojice, udělám to takhle, ale kruh mi ještě jeden zbyl. Takže. Dva, kruhy, jeden čtverec. Vidím, že tady mi kruhy ještě zbyly, když jsem chtěl udělat dvojice. Je větší. Jdeme dál. Čtverec. Jeden, obdelníky. Dva. Vidím, že čtverců je méně, píší, znaménko je menší, čili špička bude k menšímu číslu. Jeden obdelník, jeden kruh, je stejně, píše rovná se. Trojúhelníky jedna, dvě, dvojka, čtverce, jeden trojuhelníku je více, takže zobáček otevřu směrem tam, kde jich je více, jako kdyby tady byla pusach a tato chtěla sníst to větší číslo. Čtverce 2, trojuhelníky 2, kdybych chtěl udělat dvojice, tak mi to přesně vyjde, bude to stejně. Rovná se. Tak, zkuste to i vy, určitě se vám to povede.